Pokud by měl český, dříve československý volejbal rodný list, jako matka by v něm měla být zapsána organizace YMCA a jako otec pak spolek Vysokoškolský sport. Právě v rámci IMKY, jak zní počeštěná zkratka křesťanského sdružení mládeže, vznikla v roce 1921 volejbalová sekce, což je považováno za začátek volejbalu u nás. K prvním vyznavačům této hry patřila především mladá generace, vojáci, skauti, studenti středních a vysokých škol. A zejména zásluhou mládežníků se volejbal šířil po celém Československu. V roce 1923 byl v Praze ustanoven Československý volejbalový svaz a prvním předsedou zvolen tělovýchovný ředitel Národního sdružení IMKY Josef Antonín First. Po volejbalových asociacích v Uruguayi a Estonsku se Československý volejbalový svaz stal třetím nejstarším na světě a druhým v Evropě. O rok později byl do aktivit svazu přidán ještě basketbal s doplněním názvu na Československý volejbalový a basketbalový svaz. Ten v srpnu 1924 zorganizoval oficiálně první republikový šampionát mužů na kurtech olomoucké IMKY. Startovalo 8 družstev a historicky první mistrovský titul získala Strakova akademie finálovým vítězstvím nad vysokoškolským všesportovním klubem. Ve stejném roce Česká obec sokolská uspořádala první přebor země Moravskoslezské v Odbíjené, který ovládl pořádající Sokol Kroměříž. A právě vztah Sokolu k volejbalu byl zásadní pro další rozvoj tohoto sportu v Československu. Odbíjená se v krátké době stala nejoblíbenějším sokolským sportem s členskou základnou mnohonásobně převyšující počty členů Československého volejbalového a basketbalového svazu. V roce 1933 došlo k podpisu smlouvy o spolupráci mezi svazem a Českou obcí sokolskou, což mělo za efekt nebývalý rozmach volejbalu v Československu. Ten byl ovšem utlumen druhou světovou válkou. V listopadu 1939 byly uzavřeny české vysoké školy, zanikla střediska vysokoškolského sportu a o dva roky později byl pak nacisty zrušen Sokol. Po skončení války došlo v březnu 1946 k rozdělení dosud společného volejbalového a basketbalového svazu na dva samostatné. Funkcionáři Československého volejbalového svazu se podíleli na ustavení Mezinárodní volejbalové federace v Paříži v roce 1947. Tady také získali naši volejbalisté titul akademických mistrů světa a o rok později v Římě také první titul mistrů Evropy. V roce 1949 hostila Pražská Štvanice společné první mistrovství Evropy žen a první mistrovství světa mužů. Na šampionátech získali oba naše výběry stříbrné medaile po jediných prohrách s vítěznými celky Sovětského svazu.